Krásný den, dámy a pánové. I dnes pro vás máme várku novinek ze života Jižní Moravy. Nehlídané stádo ovcí, které se v posledních týdnech pohybovalo u frekventované silnice v Bystrické ulici, už je pod zámkem. Postarali se o to strážníci městské policie. V posledních týdnech se strážníci v těchto prostorech zabývali útěkem 4 ovcí už po několikáté. Jakmile se k ním přiblížili, vydala se zvířata naučenou trasou zpátky k pozemku, odkud uprchla. Strážníkům se telefonicky podařilo spojit s majitelkou a zjistili, že o ovce se pravděpodobně nikdo dostatečně a systematicky nestará. Nakonec se je podařilo odchytit takovou netradiční strategii. Oslovili jsme správce místního lomu, kam ovečky chodili, a ten je chodil přikrmovat. Nakonec si na něj zvykli natolik, že si od něj brali jídlo i přímo z ruky. Ještě předtím ale všichni ti, kteří byli do toho odchytu zapojeni, pomohli postavit mobilní zábrany, pomocí kterých se vytvořila taková provizorní ohrada, a i díky tomu se je potom podařilo odchytit. Momentálně jsou ve speciálně určeném výběhu na neveřejném místě v brněnské zoologické zahradě. O ovečky je tedy dobře postaráno. Jaký bude jejich další život, se ale ještě řeší. Co bude s ovcemi dál, je otázkou. My celou tu záležitost předáváme do správního řízení, protože máme podezření, že tam mohla být zanedbána péče o tato zvířata, a je tedy i možné, že budou ovce svěřeny do náhradní péče, což umožňuje zákon na ochranu zvířat. V těchto měsících nás to táhne do tepla muzeí, kaváren, divadel i kin. Málo koho ale napadne vyrazit do zoo. V případě brněnské zoo byste však mohli přijít o podívanou, kterou v létě jen tak nezažijete. Brněnská zoo nabízí i v zimních měsících zajímavou podívanou. Některá zvířata se sice před zimou schovají, ale jiná naopak v tomto období tráví více času v otevřených výbězích než v létě. A se to možná nezdá, ale v zimě je drtivá většina zvířat, kromě několika druhů ptáků a zvířat v africké vesnici, jako jsou třeba žirafy. Ideálně přijít do Beringe, co je právě tahle část zaměřená na severská zvířata. Třeba rosomáci, kteří jsou tady teďka hnedka vedle, ty v zimě jsou vidět určitě častěji a více než v létě. Díky přízni počasí zaznamenala brněnská zoo v loňském roce rekordní návštěvnost. Největší od roku 1997. Letos bude návštěvníky lákat nejen na nové zvířecí přírůstky, ale také na tematické expozice. Plánujeme otevření určitě dvou expozic. Ta první se jmenuje Žij tu s námi, ta bude zaměřená na tuzemskou faunu, bude kousek za vstupem, a potom na konci léta nebo na podzim otevřeme výlet do pravěku, kde budou dinosauři a mamut. Pokud vám v návštěvě zoo v zasněžených dnech brání například obava z neprůchodných cest nebo náledí, je zbytečná. Cesty, které jsou zasněžené, tak normálně upravujeme, máme na to speciální pluh, takže tam by problém jít neměl. Kromě běžných prohlídek areálu můžete například s dětmi navštívit vzdělávací programy a komentovaná setkání. Ta zimní se konají na různá témata každý první víkend v měsíci. Brňané měli možnost projít se brněnským sportovním komplexem mezi ulicemi Kounicova a Sokolská. Zhruba 50 přihlášených se dozvěděla něco z historie a místní architekti také poodkryli plány do budoucna. Vyrůstali tu například Jan Gajdoš, Zdeněk Růžička nebo Věra Růžičková. Stadion na Kounicově ulici slouží dodnes tisícům Brňanů. Některé sály ve vyšších patrech v areálu úspěšně prošly v posledních letech rekonstrukcí. Zasloužil se o ně tým architektů, který je s brněnským Sokolem velmi spjatý. Tyto prostory byly věnovány dětem, tam jsme začali a vytvořili jsme tam projekt, který mu říkáme Dětské centrum Sokole Brno 1. Sály dětského centra nahradili techniku brněnského rozhlasu, který v budově sídlil nepřetržitě téměř 80 let. Kolektiv kolem Roberta Václavíka má i další plány. Tentokrát se zaměřil na dospělé návštěvníky. Čeká nás zásah a obnova těch profesionálních prostor, největších tělocvičných, gymnastiky a míčových sportů, a vybudování jakéhosi moderního regeneračního centra, který by mělo už splňovat i ty standardy dnešní doby. Architekti dle svých slov sází na dobré vztahy s městem i úspěšně provedené opravy z posledních let. Areál Sokola vznikl ve 20. letech minulého století a spolu s venkovním cvičištěm se stal největší sokolovnou v republice. Prvenství si drží dodnes. Je to, a tak to aspoň vnímám, jako velké bohatství a odkaz našich předků, bratrů Sokolu z minulosti, a je naší povinností vlastně dostát tomu odkazu a ten sokolský majetek dál spravovat, do něho investovat a rozvíjet ho.
Poslední velkou rekonstrukcí byla obnova vstupní místnosti, která byla dokončená minulý rok. V tuto chvíli je komplex opraven zhruba z jedné čtvrtiny. Nejen tu si 24. ledna prohlédli účastníci procházky s městským architektem. Prohlídky kancelář organizuje jednou za měsíc. Každá procházka se koná vždy za plného provozu a veřejnost takto zavítala už na 24 míst v Brně. Příští zastávkou bude Fakulta informatiky na Božitěchově ulici v Králově Poli. Historie není ničím, pokud ji nepřipomínáme. Tato slova zvolil jako motto režisér dokumentárního filmu, který má nejen dnešním mladým přiblížit příběhy vojáků a důstojníků z východní a západní fronty. Dokumentární film s názvem Bojovníci ze západní a východní fronty Deníček RAF, natočený k výročí 100 let Československa, mohli Brňané zhlédnout v komunitním centru válečných veteránů. Záměrem filmu bylo připomenout neskutečnou odvahu, kterou prokázali hrdinové naší historie. Je to vlastně film o tom, jak vlastně naši dobrovolníci a lidé, kteří po vlastně okupaci Československa odcházeli vlastně z této okupované země a vlastně dávali se šanc, řekněme, neznámu, protože odcházeli do neznáma, nevěděli, co s něma bude. Část tematické linky filmu upozorňuje na to, že nevždy se národ k těm, co za svou vlast nasazují život, zachová jako k zaslouženým hrdinům. A je otázkou, co si v dnešní době, především mladá generace, vůbec pod pojmy hrdinství nebo vlastenectví představuje. To vlastenectví skutečné znamená být ochoten věnovat něco ve prospěch celku, ve prospěch své vesnice, města, regionu, státu. Co jsme získali v minulosti a i dnes je vždycky úsilí výkonné a dobré práce ve prospěch toho celku. A toto mi tady nějak trošku chybí, mi to líto. Mezi hrdiny, kteří se ve filmu objevili, patří zhruba 9 výjimečných postav z východní i západní fronty, kteří nakonec v 50. letech skončili doslova za jedněmi mřížemi. Je jich tam několik, samozřejmě tady z Brna, to je generál Emil Boček, který vlastně lítal u RAF. Je to teda rozdělený na východní frontu a na západní frontu. A vlastně z každého je tam část, jsou tam taky Vintnovy děti, je tam taky třeba Margit Rytířová, která vlastně byla v těch pomocných ženských sborech. Film byl vytvořen za podpory Ministerstva obrany a podílel se na něm spolek židovských odborářů a vojáků a komunitní centrum válečných veteránů v Brně. Je druhým filmem z válečné trilogie, jejíž poslední část s názvem Bojovníci v domácím odboji a ilegalitě vzpomínky partizána se již připravuje. Stále více obyvatel Brna cestuje městem na kole. Pro lepší začlenění cyklistů do dopravního systému města schválili brněnští radní vytvoření nové pracovní skupiny. V Brně začne fungovat pracovní skupina zaměřená na cyklistickou dopravu ve městě. Tvořit ji budou zástupci příslušných odborů, organizací města, politických klubů i odborné veřejnosti. Pracovní skupina má velmi jednoduchý cíl začlenit cyklisty co možná nejvíc do dopravní obslužnosti, respektive do dopravy ve městě Brně. A to je ten hlavní cíl. Hlavní skupinu budou tvořit dvě dílčí podskupiny. Koncepční, zaměřená na otevírání nových témat, která se sejde dvakrát do roka. Druhá, technická skupina, se bude scházet 10krát do roka a bude projednávat technické řešení návrhů a zajištění jejich návaznosti na další městské projekty. Samozřejmě s nimi chceme konzultovat investiční záměry, které vznikají z pera města Brna, tak aby nám řekli, jestli z jejich pohledu je to takto v pořádku nebo není. Samozřejmě v rámci investičních akcí velkého rozsahu, to znamená úpravy a rekonstrukce velkých komunikací, jako je například ulice Štefánikova nebo Křenová a tak dále, tak s nimi chceme vést debatu tak, aby se cítili co možná nejlépe a řekli nám, jestli z jejich pohledu jsou ty návrhy naše v pořádku. Město tak plánuje podpořit všechny, kdo chtějí brázdit ulice Brna na kole a zároveň jim i chodcům zajistit co největší bezpečnost. Více se toho už do tohoto deníku TV Brno 1 nevešlo. Už nyní ale připravujeme ten další, který bude neméně zajímavý. Mějte krásné dny.